Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Říká se 1579 jakoby datum založení Řepčína, ale to není založení, to je povýšení Řepčína na císařsko království Řepčín. Už předtím dávno tady Perštejnové měli svý koně, třeba ten zámeček, to byla dříve tvrz a byl plně vybavený ten zámeček pro tu šlechtu, která zde pobývala a jezdila na ty parforzní hony. Pro děti teda řeknu ještě tolik, že všichni ta šlechta, ty byli velice dobří jezdci a dámy jezdili v dámských sedlech, to znamená, že měli obě dvě nohy na jednu stranu, protože v té době bylo pro dámu neslušné nebo nevhodné, aby jezdila obkročmo. A ještě k tomu všemu, ty dámy měly korzety a takový ty sukně, takový ty hodně široký, se spoustou těch spodniček, aby to teda hezky vypadalo. A přesto ještě takhle svázaný v tom korzetu a nastrojený, ty dámy byly velice zdatné jezdkyně. Samozřejmě stejně zdatná jezdkyně byla i Sisi, která sem jezdila se svým manželem právě na tyto parforzní hony.